Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás u středeční Sportky. Většina z vás určitě dobře zná naše webové stránky sportvokolí.cz, kde najdete přes 15 000 oddílů, kde se děti mohou přihlásit a začít trénovat. Většina těchto klubů nabízí během léta nejrůznější tábory a příměstské kempy. Děti z oddílů se na nich mohou postupně zlepšovat a pro ty ostatní je to jedinečná příležitost, jak se sportem seznámit a v září možná obohatit řady nových členů. Aktivně strávit prázdniny mohou děti na nejrůznějších příměstských táborech. Už dlouhou tradici mají letní kempy v Beach klubu v Praze na Strahově. Jsou určeny všem dětem, které mají zájem o beach volejbal a přitom nemusí mít s tímto sportem žádné zkušenosti. Je vlastně léto a děti jsou různě na táborech a jedna z variant je, že jdou k nám a učí se beach volejbal a vůbec hýbat se v písku i mimo písek a tráví léto tady s náma. Týdenní kemp je rozdělen do dvou věkových skupin, od 6 do 12 a od 13 do 16 let. Tréninky jsou pak celodenní s pauzou na oběd a svačiny. Náplní jsou kromě plážového volejbalu i další sporty, které se dají hrát na písku, jako třeba přehazovaná, vybíjená, fotbal nebo jiné kooperativní hry. Menší, ty se učí vůbec vlastně chytat, pohybovat, nějaký základy. Ty větší už se samozřejmě učí odbíjet, i nějaký herní systémy, hodně hrát a vůbec i vlastně přežívat tady v tom počasí, to se učí malý i velký, to je jasný. Děti, které beach volejbal chytne, mohou po prázdninách přijít na trénink. Klub blízko svého bydliště nebo školy snadno najdou na našem webu sportvokolí.cz, který je společným projektem Sasky a Českého olympijského výboru na rozhýbání českých dětí. Beach klub Strahov přijímá nové členy celoročně. Na svůj první trénink tak můžete přijít hned po prázdninách. Nepotřebují vlastně jako mít žádný základy, s čím samozřejmě to dítě je vyspělejší pohybově nebo i koordinačně s balónem, tak tím lepší, ale jako de facto všechny děti se to naučí. Jo, máme tady děti, které máme fakt třeba od 6 let a teďka prostě už jsou to skvělí hráči. No. Před námi už je losování, ve kterém hrajete o super jackpot 129 milionů 500 tisíc korun. Přeji, aby se vám dařilo stejně jako minule, kdy vyhrali dva šťastlivci přes 1 400 000 korun. Teď už losujeme čísla v prvním tahu a máme tu míček s číslem 45. Dále 47. 18. 40. 3. 9 a dodatkovým číslem je 42. Připraven je i druhý tah. V letošním roce jsme díky Sportce vytvořili už 70 milionářů. Uvidíme, jestli se dnes přidá další. Ve studiu je přítomen notář, máme 17. července a losujeme číslo 28. 2, 21, 26, 29, 40 a dodatkovým číslem je 48. Zbývá nám vylosovat šestičíslí šance. Dnešní kombinace je následující. 050 973. Odlosováno máme, pojďme se společně podívat, jak to dnes celé dopadlo. Tady je tabulka předpokládaných výher. Všem výhercům blahopřeji a budu vás lákat na příště na nedělní Sportku, ve které vás čeká 134 milionů 900 tisíc korun.